Já bych vás chtěl vítat v mém videu na našem kanále. Jsou tady adminky, já jsem adminka Fedry a chci vám ukázat moji stáj, takže začneme. Tady jsou naše boxy, tady má být Lost of Night, akorát, že on je na jízdárně, nebo Creepy Hella, a my se to tady máme našeho podníka Jacoba. Tady mají krmíčko a tady mají tyčku, na kterou se vyšší pak věci. Tak, dále. Tady máme krmítko jako koně, pro který budou tady uvážený. Dále tady máme Concorda. Concord se využívá na vysoký parkour a tady máme krmítko. Takže tady jsou boxy pro pesny. Máme krmítko tady po stranách. Takže tady má být Pepper, ale ta je nikde jinde. Tady mám ozdobu, tady mají, že jsou očkovaný. Tady je Ash. A ta se využívá na listen. Tady máme tabuly. Tak tam za ní máme věci. Takže na tabuli napsáno Ranch u 4 řízku. Vítáme vás na Ranch u 4 řízku. Nalezme to za koně Ospíka. Ospíka zatím nemáme. Jízdecká hodina jen za 300 kč. Tak a dále tady máme Pepper. Pepper uvážená, já nevím, proč to hračka klišnička využívá se na těžší dresírku. Tak tady máme box pro hříbata. Takže tady je Dark Diamond, to je Saint Pepper a Lord of Nighta. A za ní je Sarah a to je dcera Ash a Silverstar a ten make-up mítko. Dále tady máme v naší malé kryté hale. Tak tady je Lord of Night a tady je Cat a právě na ní nasedá a jdou trénovat. Tak, do budoucna plánuji ještě větší záru. Tak, přesouváme se k našim posledním částem. Takže tady jsou venkovní boxy, jak můžete vidět, protože je tma. Tady je Silverstar a jsou tady ještě vánoční ozdoby, co měly odstranit. A tady má knítko. Tak, tady jsou pak věci na jíždění. Tady je mrkev a jabko a tady je cena. Ta spadla. Tady je Camarion, náš tažnej a zápřavej kůň. Tady má taky krmítko a spadlo mu už si zrosena. No a pak v poslední části tady ten přepravník. Díky, abych se s vámi rozloučit a děkuji, že jste koukali na to video. Takže adminka